šílená Among Us animace, která má 4 levely. Podaří se nám dostat až úplně do konce. Děkuju za video. Co tady máme? Amongové někam přijeli. OK, co mají udělat? Co mají jako udělat? Jaká je moje barva? To nechápu. Oni zmáčkli button. What? Co to je? To tlačítko prostě problikává. OK. Co tam bude? Červenej! On to jako poznal, nebo co udělal? Bílej, zelený, fialovej, co to je? To je bílej! Nice, dobrá práce! Zelená, zelená! Hů, zvládl to, paráda! Fialová? Taky fialová, nebo to je spíš růžová, tohle je fialová. A tenhle má oranžovou. Oranže, stop! Stop, rychle, stop! Paráda! Odevřel jsem ty dveře, nebo ne? Co to dělá? Nice! Jdou dál! Dobrá... Oh no! Koukněte se na toho zelenýho obra! Rychle, zdrejte pryč, zdrejte pryč! Huh! Sotva utekli! To bylo hodně těsný. On jde za nima? Oh můj bože! Oni po něm hodí počítač a chudák týpek! Spíš monstrum teda než týpek, tohle je obří monstrum. Oh no, oni ho žerou! Pozor, pozor! Jak ho chytil? Co bude teď, co bude teď? Fialovej, pozor! A bum, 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 dejte mu co proto, dejte mu co proto! Jak se mu smějou chudákovi? Proč tak křičí? Oni nesou... Já po něm hodil ten počítač, on ho zabil! On je mega silný. Co to udělá, co tlačí to, když to zmáčnou? Co to jako udělá? Co se stane? Co se stane? On začal se jí třepat? What? On někam spadnul? Kam jako spadnul? Oni ho zabili, to bylo docela lehký. A můžu jít dolů? Paráda! Já si cesta dolů a... Kam to jako přijeli? Někam do vězení? On toho modrýho úplně odnáší, chudák týpek! A zavře ho tam, do celé 0068. Proč je jako vedle sebe celá 0001 a 068, to nedává smysl, ne? Mně by ta větší smysl dávalo třeba celá 0067, 0068 a 0069, nebo 01, 02, 03, chápeme se. A ne 068, to je docela divný. OK, oni mají taky hustý AKčka, cool. Jak spadli, jako chudá se to trošku bolalo, mají asi natlouklou hlavu, ale tak bohužel takový je život. OK, kam jdou teď? Oh no, oh no, z tohle bude problém. Z tohle bude problém. Střílejte po něm, střílejte po něm. No tak sejměte ho. On je strašně silný, co je to za týpka. On je extrémně OP. Jak ho mlátí, chudák. Pozor, pozor, pozor. Co bude teď? Odchází pryč? Co tam je nějaká mina nášlapná? Tomu můžu dát pod nohy, aby na to omylem šlápnul a zabilo ho to. Chudák, jak spadnul, to muselo hodně bolet. To muselo hodně bolet. Co bude teď? Odemknou to? Nice, odemkli to! Tady je mina. On vstal, on pořád není mrtvej! Hoďte po něm tu minu! Oh, oni zabili zelenýho, chudák zelenej! Musíte mu to dát pod nohu, aby na to nějak omylem šlápnul. Kolik mu jako vzal, ten je hrozně silný, ten žlutej. A bam, ona to šlápne, ten nubák. Jemu to nedošlo, na co si stoupnul a vybouchnul. R.I.P. kámo, R.I.P. Je po něm. Impostor! Pozor, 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 pozor! On zabil žlutýho? Jem došly náboje. Použijte ten... To páčidlo použijte. Má nůž? Vemte si to páčidlo a běžte do něj. To páčidlo je docela silný. Oni mečujou. Páčidlo versus nůž. Zdrej, zdrej. Dožeňte ho, no tak. Ajaj, ajaj. Bam, bam, bam. A je po něm. Easy kill. Teď jsou ve škole.
Učení je zábava, no je, jako asi jak který předmět. Něco mě baví, něco mě učit nebaví, jo, jde o to, co je to za hodinu lidi, takže na to s tím souhlasím tak napůl. Kde to jako jsou? OK, rozbíjí dveře. Kop! Zvonek zvoní. Učitelka, co je to za učitelku na kole, pro boha? Co to je za úču? Takovou učitelku fakt neznám. Oni jsou úplně ve stresu. Asi protože si myslí, že jim to nepůjde, tak proto, nebo nevím. Oh no. On je hodně naštvaný, on to neví, to je pět, kámo, když to je lehký, to je pět. 2+3, 1, 2, 3, 4, 5, je úplně primitivní. Jak to může nevědět? Jako to ví snad skoro každý, jako někdo by to třeba nedokázal spočítat, ale hodně lidí to ví podle mě. No tak, pojď. 2+3 je 5, kámo, 1, 2, 3, 4, 5. O můj bože, to je můj matiku hůř než já. Ona řekla, že musí zemřít. A začal a zabila ho za to, že neumí matiku, to je přehnaný trest. Oni se mega bojí. Tady tohle taky lehký, to je 2, 3 - 1, takže jakoby 3 a dáte jeden pryč, takže máte 2. To je lehký. No tak to zvládneš, kámo, je to 2. O můj bože, neříkejte mi, že je tak hloupé, že to nedá. No tak. Když to, to není ani násobení, jako to, on mu ukazuje, že to jsou 2, to snad nenakreslí 2 ruce, doufám. 10? O můj bože, on nevypočítá 3 - 1, jako je to pořád... on má zbraň, OK. On se brání. Ona zapla nějaký megamod, nebo co to je? Sejmula ho, cool. Ty po něm hodí židle, chudák. Oni se na něčem domlouvají, na čem se domlouvají? Hazí po ní židlema. Tak, už mám málo životů. On je pod židlema. Ona to dokáže odhodit, ne? To jsem si přesně myslel. Vezme pravítko a hází ho po ně. Oh no, oh, fialovej. Fialovej je mrtvej. Už je jenom modrej. Modrej dokáže porazit, nebo ne? On jí uříznul hlavu tím pravítkem? Tak to je hustý. Impostor? Ajaj, já jsem věděl, že přijde, Zaber, kámo, to dáš. On prohrál. To je takovej noob. Co tady dělá ten pejsek? What? On to psa přejel? Co to bylo? Proč to udělal ten Tomáš? Co to bylo? Oni prostě jdou mašinkou Tomášem. Co je v té krabici? Oni jsou naštvaní, že to udělali, abych taky byl naštvaný. Hlupák. What? Co dělá? Co dělá? Proč mu zčervenali oči? On se z něj stal Tomáši Exi. Oh no. Co bude teď? Co tam je v té krabici? Akáčka! Pojďte, zaberte to, zvládnete. To dáte, to dáte. RPGčko. RPGčko zničí jak nic. RPGčko zničí levou zadní lidi. RPGčko je nejvíc OP zbraň ze všech, takže... to je jasný, že ho sejmou. Oh no, už je po modrým. Ještě žijou 2, takže to by mohli nějak dát, i když nevím, je to zase 2 na jednoho, když jeden z nich je takhle OP, tak nevím, jestli to dají. A to RPGčko je silný, střel po ním jednou tím RPGčkem a tím ho sejmeš. Vystřel! OK, přišel o ruku. What? Proč se smějou? Když ho nezabili! No jasně, že ho zhodil a napíchnul ho! O můj bože, oni na to naletěli, to byl chyták. Musím říct, že ten vlak je chytřejší, než jsem si myslel, jako takhle je nachytat. On prostě žere lízátko a pak se zvětšil a tím lízátkem ho začne mlátit do hlavy. Utrhne mu druhou ruku a pak ho tím přetáhne. On je úplně obří, to lízátko, to bylo nějaký zvětšovací lízátko. Jak si mlátí? Rozbil to, paráda. Jako být takhle velký Among Us je dost OP, co si budem? Tak tohle Among Us zvládli fakt hravě, klikněte dole na tlačítko like a kupte si můj boží merch.